tomorrow is so. Oi, zde vás to byl u dalšího dělat dneska. Jak jsem se nevšiml, tak je to tady žatinovej svět. Tak to ku, pojďže se to vláží by jako ta žatina. A slunce je taky super. Slunky kukapé. Stejně jako ten demos. Jsi ještě jenom kapé, to není moc dobrý, i ten celý spadne. Vy ho můžu kukat se. Můžu. Aby to bylo. Jsi celý. Jakože vážně líbí jako ta žákina. To je zajímavý. Tohle to mi. Tohle má. Tady zase je taky to přes 5000 lidí si tohle dostalo. To je ten Jelly World, co to jmenuje. Je to Shader Pack. A tohle mám udělat se světem. Jako kdyby si nějakou žiatinu. Si ve žiatině tady toho světa. Funguje to i na zvířata, takže se budou můžet jumpovat. Ještě víc si dostat, ne? Ještě víc si dostat. Ještě víc. Ne, já chci nic. To se poskočuje dál. Bože, nejsi chce, že? Co si myslíš, že i ve vzduchu? On má tak věk, co to má zůstí. Kdy udrží tu část, jo. Čiže, jsem ho zůstil zobe, ne? Kdy udrží já, tak jsem ho zůstil zobe. To moc neří. Ne, něco za dveř mostu, tyhle. A ten dům, tyhle. To drží pevně a ostatní se ho kýle, jo. To je jsem udělal práš už. Takže to kdyby se s tím nějak zahrali, to je most. Takhle, že by ten most byl tak pevnej. Už vážně není ještě pevnej, protože tady má papíry, že jo, by to dořelo. No, to celé je to tam, že je taky menší. Jo, co tam je menší? Vyšší? Čí? Je to skvělý. To se sešli víc, ten text a Shader Pack. Ne, textovek by to ale nikde šlo. Nebo Shader Packu. Ten Shader Pack se sešli víc. Jsem jako ten Apollo. Ne. Tady to s tím. Já mám to hodně. Tohle, když tu jíře, budete zjíjat, že tady se všechno to má. Je to není tak kvůra to má, no. Když je plnýka nedal. Ne. To nový! Není. What? To je, že se dá udělat. Jo, to bylo. Já už jsem tady to už jako zkoušel za řečet natáčení, tak se dám uvidět, jaký tady bude to má, jo, když to je time set night. Já jsem se v noc. Ne den. Já jsem si v noc. Co ne? Takže jo. Hrdin. Set. Jo, je. Tak
to bylo smyslný rozhodnoce. Teď nejde ani nic. Ale tohle, to vám pomůže. Je tak baterka, jo. Když se nevím, tohle je novinka. Jako tady jsem zjistil, až tady když jsem to chtěl natáčet, ten jelly. Ale tohle, kámo. Baterka nemají. Jedno to je zastřílit. Vidět. Tady jo. Je jedno kruh. Je nasícený. To je v hodině. Ono to je tak, pořád. Jestli že... To je možná i nějaký zkusné. Tyhle. To je taková tmá tady. No to je velký dům. Jo, doskočil jsem to, jo. To je skoro, fialesko, který je původný. Ne, mám po jinou půl. Tak jdej. Já mi už jim mám zase zpětky. Jsi se tohle. Víš, že jsem... Tak jsme nejde, jo? To je dobrý. Okej, teda, a když se zase tam zpátky k Stelkovi. Lol. To se zase ví, že... Víš o toho? Že ono to využívá... To louč, jako paterku. To je... Víš tohle loučení? Jo, louč by měla sítit nové ruce, ale... To je jak baterka, ale to je... To světlo, co by se dalo, že takové předu. Tak kdybyste tady chodili, někdy jste pohledali baterku. Tady je jako chodí na kranci, kranci, tady, kranice. Vždyť to dá, jo? Tak, jimi. Gimme. To je chlap, má tady. No, když vidíte, víc mám za efekt. Hádově, no jasně. Jde? Nic nevidím, vidím. Nevidím. Je to chodí divný. Nevím, že tohle je trochu divnější, protože tady nahoře. Co? To odhlesk. Či jí zavřu? Ty dveře, ne? Jak on tady ani ví, že tam jsem, že jo? Jak je určická vajka, jo? Jako, je to skoro, jo? Kde on začíná? Tady je modrá, tady je... Dole je červená, nahoře a vede tohle je ta bílá. A není to až tak moc vidět. Ale takhle to hustý, jak on se to vyhrává. S tím odrazem. Ten... RTX se s tím dobře vyhrává. S někdo jste tady tohle dobrou. To je nádhera. Chyba. Hej, mě se potřeba, a jestli je vzduch, tak OK. Vzduchová bubena to by měla. Možná být. Upiň. Jo, tady jde domy. To je prostě skvělý mít tady tohleto. A ten Jerry
se mi dovolá, že se to udělá, ale nechci, že bude jako to, že já ty já se hýbeš, že to je to jelly. Jako vím, co to jelly, to myslím, že se dějí z toho, ty, jako na to ty babku, jako takový ty, jak jsem vám říká, byli tvary, aby se z toho udělali něco, tak to dáte žádinu, ale se to kýve, jako na začátku videa, jak se si kývala to bylo něco. Ale tady slyším, že se budete bát víc u této Apoa, protože budete mít jenom louč, že budete chodit. On to funguje i na Lucernu. Jo, já na Lucernu funguje, což je super. To já myslím, tady už měl udělat další domy, že? Ne, že bychom, jako tohle jediný, který jsem udělal. Ale ten most je krásně svícený, protože jsem nevěděl, kde je ten most, protože tam má strašná tma tady. Když si chcete, tady má strašná tma. Já můžu se být někde úplně daleko. Samozřejmě zase bude den. Ale úplně daleko. Není tady je dobře vidět. Taková tma. Jo. Začíná na tomu ta louč. Jo. Tma, louč. Prostě taková tma tady. Jo. Když je to stín. Pořádný je. No, to jsem to tady viděl. Jsem se i vylezl, jo. No, kolik to bylo? Už jim páš, takže já teď to bylo. To je zajímavé, že to můžete... Tak to asi není, co bojí určitě pár lidí, že jo. Když jsou až tak udělaný. I ti lidi vidíte, i blbě. To se je, když bude ten shader. Se nic nemůžu jen chcete. Chodí jen tak kumakop to v noci a máte jenom louču a někde jen jako. To se dělá tak i z kyní. Je to ještě horší, protože tam je to strašná to má nový, no. Vy nejde a jen jako. Může spadnout na různých dílech, co tam jsou z kyní. Ale když se kudám po ruchu, má to výhodný. Zostávám po ruchu a chodí pozadu dolů a ježit a tady se šat má, musím pořád sobě loučku, aby se viděli. Takže nebo chtějí dít pár dalších šejdů, kteří tohle mají taky, že nejdu tam, je to úplně jako pak, jo, tam prostě dává sítí, všechno, jo. Ale jako vždycky to je to hrozný, to nejde na kok. Jo. Já bych říkal to taky jako nevíc, jo. No uvídám to, že něco si říct o hudu, nebo ale jestli se nám to hrozný. A těch zaštěcených dolech, to musí být taková posledná, že se každou blebla tady tohle všechno. Kdyby to dělá to, že taky tohle. Už něco vyžívá. Zatím. Tchau.